Co se dělá na správném karnevale? Přece ho psá a tancuje, vysvětlil dětem Šáša Viktor, který se ve Tvrdonicích společně s paní Šášovou staral o program tradičního maškarního plesu. Dětské osazenstvo se díky němu nezastavilo, kromě již zmíněného tančení a hopsání byly na programu dne také mnohé pohybové soutěže, do kterých se s radostí zapojili také rodiče. Karnevalovou zábavu dětem každoročně připravují zejména družinářky ze základní školy, které na přípravě spolupracují s kulturní komisí obce Tvrdonice. Každý rok chystají program tak, aby byl pestrý a zajímavý a děti pobavil. Pořádá ho základní škola Tvrdonice ve spolupráci s obcí Tvrdonice. Děti si už vlastně včera v pátek udělali karneval v družinkách, takže měli takovou předpremiéru a myslím si, že se jim to asi tady moc líbí. Letos, jak vidíte, tak jsou tady klauni, loni tady byly takzvané tetiny a jinak paní družinářky nachystaly pro děti různé soutěže a taky tombolu jsme nachystali, takže myslím si, že mohou děti vyhrát i hezké ceny. Určitě bude vyhlášení masek, tady mezi dětmi chodili pozorovatelé, kteří zapisovali, takže určitě v závěru bude vyhlášení masek. Děti si společně s Šášou Viktorem zatančili valčík, odvázaný rock'n'roll či mazurku s rodiči. Mnohé z nich také předvedly své dovednosti přímo na pódiu, za což byly samozřejmě po zásluze odměněny. Zvedneme levou ruku a máváme. A zvedneme obě. A dole. Máte rádi karnevaly? Jo. Máme. Co se vám na nich nejvíc líbí? No, tak asi to, že můžeme využít i naše masky. Je tady zábava. A kdo vám ty masky vymýšlel? To jste si dělali sami? No, tak no, nám s tím pomáhala máma trochu. My to máme koupené. Co vás tady dneska zatím nejvíc bavilo? No, tak asi za tím to, jak jsme tady byli na pódiu. Že tady tancujeme. Takže se vám líbí Šáša a jeho program? Ano, moc. Jo. Tancování, velká spousta písniček, her a parádních kostýmů, to jsou kvality, které děti na správném karnevalu oceňují nejvíce. Co se ti na karnevalech tak nejvíc líbí? Jak tančíme a soutěžíme. Řekni mi, za co dneska jdeš? Za rytíře. Ty máš nejraději rytíře z pohádek? Jo. A co tě tady dneska bavilo tak nejvíc? To trsání. Kdo ti pomáhal s tím krásným kostýmem? Mámka. A řekneš nám, za co dneska jdeš? Za popelku. Pozor, jdeme, jdeme! Tak, my jsme to vzali až za salun, abyste věděli, že salun je součástí. Líbí se vám karnevaly? Ano. Co se ti na nich nejvíce líbí? Že tancujeme. A tobě? Je tady spoustu písniček. A co se na karnevalech líbí tobě? Mně se líbí to, že všude jsou masky. Já jdu za ninju. To jsi vymýšlel sám? No, my jsme to koupili v obchodě. A za co jdeš ty? Já jdu za gymnastku. To napadlo mě, já jsem od své sestřenky dostala oblek gymnastky, tak jsem řekla, že půjdu za gymnastku. Ty máš nejradši princezny, nebo máš ještě nějaké oblíbené postavičky z pohádek? Mám malého prince z Minimaxu, poznáváme přírodu, to je tady z Minimaxu a už nevím. Karneval byl opravdu pestrou přehlídkou masek a ty nejzajímavější byly dokonce oceněny. Na pódiu si tak cenu vyzvedla country rodinka s vlastním salunem, statečný Superman a roztomilá Indianka, ale také krotitelé duchů či sourozenci Skywalkerovi. Řeknete nám, za co jdete? Ze Star Wars. Za Vězné války.
To je váš oblíbený film? Můj. Já vám tady vidím, že tady máte ještě dalšího kamaráda, kdo to je? Artiu. Máte rádi karnevaly? No, ano, máme. Co se vám na karnevalech tak nejvíc líbí? Že se vyhodnocují masky. Mně se nejvíc líbí, když tady tančíme a tak.